Ve východním Kongu vypukly další ozbrojené střety mezi vládními vojáky a tutsijskými povstalci. K bojům obou skupin dochází poblíž města Goma, správního střediska provincie Severní Kivu. Společně s boji se do oblasti žene i obrovská vlna násilí. V provinciích Severní a Jižní Kivu bylo znásilněno víc než 200 000 žen a dětí. Pak 5 z nás popravili. Velkou roli v konfliktu hraje boj o nerostnou surovinu koltan, ale i další suroviny. Chaos, obrovská humanitární katastrofa způsobená přesuny vesničanů z oblastí, kde řádili povstalci. Koltan. Měď. Kobalt. Diamanty.